Vítáme vás u našeho prvního videa z Nového Zélandu. Tam jsme strávili 2 roky a zažili toho opravdu hodně. Když jsme se tam trochu rozkoukali, našli jsme si i pár skvělých přátel, se kterými jsme zkusili neobyčejné věci, jako třeba dumpster diving. A právě téhle zkušenosti je věnované naše video. Jdeme nakupovat. Ne, jdeme se podívat, jestli tady není nějaké vyhozené jídlo, aby jsme ho mohli sníst. Náš kamarád a vrchníka potom právě shrnul hlavní podstatu dumpster divingu. Najít dobré jídlo, co by jinak skončilo na skládce. Tohle byla naše první akce. Přijde mi, že je strašná škoda, když se to jídlo vyhodí a dá se sníst. Tady je prostě v tomhle spoustu listí, spoustu rozsekaného jídla, tak my to vždycky nějak prohrabem a věci, které se nám líbí a které nejsou moc plecnivé, tak se vezmeme. V naší první výpravě nás Tom zavedl před zadní vchod jednoho ze supermarketů v Christchurch. Jsou to nezamčené a volně přístupné sudy s ovocem a zeleninou, určené k likvidaci. I tak se ale nic z nich brát nesmí. Dle platné legislativy je obsah původního majitele, dokud neprojde branou skládky. A už to tam skládáme. Jdeme se potápět. Takže prostě to si myslím, že je v pohodě, že to není jako špatný. No nevím, co... Já jsem si vytáhla třeba úplně super kapustu a nevím, co je ta další zelenina, ale je dobrá a je vždycky v obchodech. Houby jsou taky dobrý. Ta neznámá zelenina byla bok choy. Máš prostě hroznový víno. Ale třeba ta zelenina je tady fakt čerstvá, protože není tady nic úplně jakože plesnivýho nebo tak. My máme celou bednu čerství krásný zeleniny. Tady. A víš, co mě vadí? Mě ještě vždycky, když je to jako nějaká velká věc, nebo ananas, když ho oni rozsekají a dají to do té popelnice, ne? A kdyby ho nerozsekávali, tak si můžeme vzít. A oni to dělají kvůli tomu, aby se tam toho vešlo víc, jo, do té popelnice. Protože to jako zabírá dost prostoru. No, ale já mám Já nevím, co je třeba tohle, jo. To je beetroot, je to beetroot, no. No, ale jo. Standardně, bang bang. Banány byl evergreen. Při každé výpravě jsme jich našli minimálně bednu. Taky proto se Tomovi začalo říkat banán. Zásadní je po sobě vždycky uklidit a nenechat nikde bordel. Teď už přejíždíme na druhé místo činu. Jiný supermarket stejného řetězce, kde se pravidelně vyhazuje balené pečivo, vejce nebo třeba trvanlivé potraviny. Fuck food, hate waste. Ale nevím, to je prostě individuální, že jo? Tak někdy přijdeš a není tam nic, tak se otočíš a jdeš doma a někdy zas tam prostě jsi dlouho, no. Že to neprojedeš. Záleží taky s kým jdeš, jo. Někdo to prošacuje úplně totálně celý a někdo jako má tak strach nebo takový jako respekt, že když se hrabeš v odpadkách, že? Tak ono to jako, prostě víš co. Já teda přátky, už to pro tebe taková rutina. Ale jako, když jsem šel poprvé, tak jsem z toho měl jako takový sprovej pocit a trošku nervózní a tak, ne něco jak vy. Ale teďka už jako to pro mě není nějaký takový adrenalin nebo něco. A dělal jsi to i v Čechách? No ne, v Čechách ne. Dělal jsem to v Norsku, když jsem byl a tam to bylo ještě větší extrém podle mě. Že víc jídla, jo? Já úplně jako mám skvělý zážitek, když jsem šel poprvé dumpsterovat, tak jsme vytáhli krevety. A to prostě, co jsi čekal? Krevety, ty vole. A tvůj nejlepší úlovek za celý život?
Tyjo, nejlepší úlovek... asi... ribeye steak. No, jo. Dobrý úlovek, no. Takový ten, jak máš té mističce a máš ho takhle zabalený, víš? Jo, A takhle za to jde do doplnice, on tam takhle ležel a říkal, vem si mě, ty vole, uklidni mě dneska. A je to lepší, jakože jak se cítíš líp sám, nebo když vás jde víc? Ale tak to jako neberu, no, já mám jako dobrý pocit z toho, že jíš jídlo, který by se vyhodilo. Já prostě, mně se jako nelíbí, když někdo plýtvá čímkoliv, že jo. A takže prostě to je suprový, no. Navíc jako mě třeba baví i to překvapení, že nikdy nevíš, jako co tam najdeš, že jo. Takže já jsem kolikrát pak ochutnal takové věci, které bych si v životě nekoupil, že jo. No, ale třeba teďka máme cibuli v balzamikovém oleji. No, to je prostě věc, kterou bych si nikdy nekoupil. No, to fakt ne, co. Bylo ti třeba někdy po nějakém jídle špatně? No, tyjo, nevím. Jako z 99% ne. A jako jednou se mi stalo, že jako jsem měl sračku, ale nemyslím si, jako, že to bylo na 100% z toho jídla, že jo. Protože prostě jsem měl nějaký pivka i pak, že a takhle, takže ono jeden s druhým. Tak ono prostě, jako zase to bereš s rezervou, víš, že ty věci kolikrát jsou tak na hranici toho, že na té době expirace a tak prostě se víc prohlídneš, víc se na ně podíváš, jestli jsou v pohodě nebo ne. A když se ti to nezdá v pohodě, tak to prostě nejíš. Podívej se, kdy mají projít. Jestli nejsou čerství, jo. No někdy třeba jsou jako už hodně starý, víš. My jsme kolikrát našli jako věci, které byly úplně v pohodě, čerství a jenom byly špinavý. A nevím, že třeba bylo několik jogurtů a jeden jogurt se rozbil a zašpinil jako všechny ty ostatní. Jo. A my jsme to vyčistili a zjistili jsme, že to je úplně jako čerstvá věc, jo. Jo. Ale jako spíš si myslím, že oni, kdyby to nevyhodili do toho hnusného kontejneru, tak a dali to tam normálně, jako třeba byly ty vajíčka, víš, jak tam byly na poličce, tak jako úplně na pohodu. Tam těch vajíček jako dost často se stává, že je celý ten pakl a třeba jedno vajíčko je rozbitý. Jo. A oni vyhodí celý pakl, že jo. No. Myslím si, že třeba pro ty zaměstnance to musí být docela těžký, protože si vem, že třeba za minimálku děláš u kasy v New Yorku a ty musíš tam každý den vyhazovat úplně tolik prostě takovýhleho jídla, že? A nemůžeš si to vzít. Jako my jsme rozhodně nevzali dneska málo jídla, že jo. No to jo, Kdyby jsi to měl koupit, tak prostě... Tak zaplatíš jako, tam jen ten jeden balíček sušenek stál $5. No. Takže to je prostě... Tak právě jsme se vrátili z našeho prvního Dumpster divingu a našli jsme tady 2 obrovské krabice a 1 tašku. Našli jsme například mozzarella, teda nějakou směs nastrouhaného sýru, která má datum spotřeby 1. listopadu 2017 a je to zabalený v podstatě v neprodyšném obalu, takže to mi přijde docela jako hodně Počkejte, ještě 5 měsíců. Ještě 5 měsíců před datem spotřeby, ale bylo to v popelnici. Dál tu máme třeba ochucené čokoládové mléko, to teda prochází 21. června, což je zítra, ale stejně je to doporučené datum spotřeby. Takže si myslím, že to ještě vydrží. Pak tady máme nějaký mlíka, máme tady takovýhle sušenky, které stojí $5, 8 kusů a spoustu dalších dobrot. Takže lov byl úspěšný. V krabicích je nepoškozené a zcela nezávadné jídlo v hodnotě minimálně $150, což bylo při přepočtu tehdejším kurzem asi 3000 korun. Jídlo jsme si rozdělili, kdo co chtěl. A věci, co chcete, tak si vemte. Hele, já jsem čekala spíš, že to bude prdel, než že bychom něco fakt našli. Jako tak našli jsme toho dneska dost, no.
Tak jako nevypadá to zle, že jo, to zelený. Hele, chceš kokos? Tak to byla reportáž z naší první akce. Když jsme šli po druhé, dopadlo to takhle. Tady můžete vidět, co se všechno za jeden den vyhodí do popelnice. Je to všechno úplně dobré jídlo, máme 2 tašky plný ovoce, plně dobrýho ovoce. Máme asi 50 tašek chlebů a různýho druhu pečiva a sushi a tak. Jak hodnotíš dnešní výpravu, Mílo? Výborný. Ale vajíčka nebyly. Vajíčka nebyly, to je špatný. A 5 kg šunky také. Ale tak odpustíme jim to. Při téhle výpravě jsme našli asi 3 plné pytle čerstvého pečiva, které nám nebezpečně vonilo v celém autě. A zrovna přitom nás odchytla policejní hlídka na namátkovou kontrolu alkoholu za volantem. Kdo ví, co si museli myslet, když jsme stáhli okýnko. Za tenhle nákup bychom dali určitě okolo $300, tedy v té době zhruba 6 000 korun. Představoval jídlo na týden pro bezmála 6 lidí, které jsme podělili. No, jak oni, Tak se pochlap. Tak kytka. Tomovi přiletěla kamarádka Kája. O několik let později spolu prošli Patagonii a dnes spolu mají krásnou holčičku. Na začátku všeho byla tahle kytka z popelnice. Jako jo, taky nevadístí. To bych tě nedal, no. No, to už. A proti téhle? To podobnej? Tak tady. To nevadí. Hele, tak... Jak říkám, banány jsou evergreen. Plýtvání jídlem je velkým problémem současnosti. Díky tomuto videu jste měli možnost reálně vidět, jaké množství jídla, které by mohlo být snězeno, se každý den odváží na skládky. Na Novém Zélandu, v Kanadě, v Čechách. Je to globální problém moderního světa. A při tom vyrobení toho jídla stálo spoustu práce, spoustu času, peněz a energie. A pak bezcenně skončí na skládce, kde ani nemá možnost pořádně zetlít a proměnit se v humus. V některých zemích už fungují alespoň potravinové banky a kontejnery na bioodpad. Jsme rádi, že jsme měli možnost problematiku plýtvání s jídlem vidět z jiného konce. Děkujeme, že jste se dívali. Pokud se vám naše video líbilo, klikněte na tlačítko odebírat, aby vám neuniklo žádné naše další video. Nic vás to nestojí a nám to dodá motivaci dál tvořit.